Tak doufám, že jste si pořádně odpočali a vyvětrali hlavu, protože teď to bude trochu náročnější, protože budeme integrovat tu funkci komplexní proměny. Takže nejdřív musíme definovat vlastně ten integrál. Co to vlastně bude, ten komplexní integrál, co budeme integrovat, přes jakou množinu budeme integrovat. Takže bude to vypadat takhle, bude to integrál z nějaké funkce komplexní proměny a integrovat budeme přes nějakou křivku gamma. Takže nejdřív si řekneme, co všechno musí splňovat to gamma. Nejdřív se budeme bavit o té křivce gamma a pak teda zadefinujeme ten integrál. Takže křivka gamma bude mít parametrické rovnice. Zt se rovná xt plus j krát yt. A t je z nějakého intervalu alfa beta. Respektive můžeme tam dát alfa beta. My už v podstatě víme, že na těch krajních bodech nezáleží, že jo? Ten integrál na jednom bodě nikdy nezáleží, ale můžeme to dát takhle. To, když to máme takhle napsaný, tak ten interval alfa beta určí tu orientaci té křivky. To znamená, ta křivka začíná v bodě. Gamma je křivka z bodu Z1 rovná se Z v bodě alfa do bodu Z2 rovná se Z v bodě beta. Prostě vycházíme Z alfa, končíme v Z beta. To určí vlastně i tu orientaci té křivky. Tak, zkusím další. Teď, za jakých okolností budeme tu křivku nazývat hladkou? Tak, gamma se nazývá hladká, pokud existuje spojitá derivace z derivované t rovná se x derivované t plus j krát y derivované t. T zase z alfa beta. Takže pokud existuje spojitá derivace této funkce, to, že ta funkce je hladká, vlastně znamená, že se tam spojité mění ta tečna. Takže já jako příklad můžu nakreslit, například toto je Z1, Z2, máme tady nějakou křivku alfa a kdykoliv udělám tečnu, že jo, ta změna ty tečny je spojitá. Toto je hladká křivka. Teď udělám další, třeba takhle, a pak uděláme toto, to bude Z1, Z2. Tak vidíme, že tady se to mění hladce, ta tečna, ale tady v tomto bodě je problém. Takže kvůli tomuto bodu tato funkce není hladká. Nemění se spojitě ta tečna. No, tam je velký skok, jo, v tom bodě, co tam je nahoře. Takže to jsme si řekli, co to je hladká křivka. Tak nějaký příklad tady mám, to můžu taky napsat. Zt, jo, gamma bude, zt se rovná 2t plus 3 je t. A t je z intervalu 0,1. Tak, ta funkce je tady lineární, jedna i druhá, takže když si to nakreslíme, když t je 0, tak tady máme 0 plus 0, takže to vychází z tohoto bodu, toto je bod z1. Když t je jednička, tak máme 2 plus 3 je, takže to bude někde tady. No a bude to tato úsečka. No. A dáváme tam tu šipku, abychom viděli tu orientaci. To je krásně hladká křivka, úsečka přímo. Toto je parametrické rovnice úsečky. Z bodu Z1 se rovná 0 do Z2 se rovná 2 plus 3.
teď si zadefinujeme, co to je uzavřená křivka. Je to v podstatě jasné, že uzavřená křivka bude, když z alfa, když z v bodě alfa se rovná z v bodě beta. Takže teď si napíšem, co to je, že gamma je uzavřená. Mám už dobrou fixku. Takže gamma bude uzavřená křivka, jestliže platí, že z v bodě alfa se rovná z v bodě beta. Že úsečka není uzavřená křivka, to je jasné. Všechno, co jsem tady nakreslila, tak nebyly uzavřené křivky. No a u té uzavřené křivky definujeme orientaci. Gamma je kladně orientovaná, pokud P z alfa od alfa do beta probíhá tu křivku proti směru hodinových ručiček. Takže pokud T od alfa do beta probíhá křivkou proti směru hodinových ručiček. V opačném případě je to záporně orientovaná křivka. Záporně orientovaná. Takže když nakreslím něco takového, toto je kladně orientovaná. Opačně je to záporné, to nemá smysl kreslit, že jo? To by každý kazal. Tak. A teď ještě musíme definovat jeden pojem, že jo? Musíme začít s těmi pojmy, než se dostaneme k tomu, té definici. Takže ještě další pojem. Co to znamená, že křivka je jednoduchá? Takže ještě další definice. Gamma se nazývá jednoduchá, jestliže z v bodě T1 se nerovná z v bodě T2 pro žádné T1 nerovná se T2 a T1, T2 z alfa beta, anebo T1, T2 z alfa a beta a teď je to naopak otevřený. Jo. Protože to, že se rovnají v tom T1, Z alfa se rovná Z beta, to je jenom uzavřená křivka, že jo. To by to nepokazilo. Takže gamma se nazývá jednoduchá křivka, když platí tady toto. To znamená, já vám to nakreslím, abyste to viděli. Toto není jednoduchá křivka. Nebo něco takového. Teď se jenom takto dotknout. Tak. Taky není jednoduchá. Vypadá to hodně složitě a přesto toto je jednoduchá křivka. Prostě nemůžu se křížit. Jo? To znamená jednoduchá a nejednoduchá křivka. Takže tahle, i když vypadá mnohem složitěji než tato, tak tahle není jednoduchá a tahle jednoduchá je. Tak. A
to už jsou všechny definice. A teďka teda můžeme zadefinovat ten integrál. Můžeme si říct, co to je ten integrál. Takže, když my budeme definovat integrál, tak ta gamma musí být po částech hladká, takže nemusí být na celém intervalu hladká, ale po částech hladká. Takže to, co jsem vám nakreslila, že není hladká, tak po částech hladká by byla. Takže musí být po částech hladká, orientovaná křivka, jednoduchá. Toto všechno musí platit. A po takové křivce bude definovaný integrál své komplexní funkce. A teď vám ukážu, jak se ten integrál derivuje, jenom naznačím, protože samozřejmě ten způsob, jak budeme počítat, bude úplně jiný, vidíte. Ale naznačím, abyste viděli, co to je. Takže máme tu křivku gamma, zt, tady napíšu, definice, Nebude to přímo ta matematická definice, jenom naznačím, jak to je definované. Takže máme tu křivku zt, t je od alfa po beta. Tak. Teď ten interval alfa beta rozdělíme na n kousku, takže vezmeme si dělení, t0 se bude rovnat alfa, pak bude t1 až tn se bude rovnat beta a to všechno jsou z intervalu alfa beta. To bude dělení toho intervalu. Vzpomeňte si na definici určitého integrálu, jak jsme definovali. Taky jsme měli dělení nějakého intervalu. Čo? Teď k tomu každému bodu t0 až tn přiradíme vlastně jeden bod z0 až zn. Takže z v bodě t0 bude z0. A z v bodě tn bude zn. Takže teďka vlastně máme tu křivku tady. Tady je z0 a tady je zn. A teď tady jsou ty body z1 až a tak dále. Těmi body to rozdělíme na ty malinký intervaly. A teď z každého intervalu si vybereme nějaký bod xi. Takže tady bude xi 1, tady bude xi 2 a tak dále. Takže tady bude xi n, že jo, to poslední. A teď uděláme takovou sumu f v bodě xi i krát zi minus 1. Teda krát. A teď i jde od 1 po n. A teď zase vás prosím, vzpomeňte si na definici určitého integrálu, jak jsme tam měli ty obdélníčky. Toto je analogie toho. No a jak zjemnujeme to dělení, tak toto konverguje k nějakému komplexnímu číslu a to bude ten komplexní integrál přes tu křivku. Když si představíte definici určitého integrálu a nahradíte ty xk těma zkama, co tady máme, tak je to úplně to samé. A já bych se chtěl zeptat, že když ten normální integrál je něco jak plocha pod křivkou, nebo to se týká jenom určitého, tak je tady nějaká taková podobná? No právě proto vám tuto definici jenom dávám, abyste tyto otázky nepokládali. Protože co z toho plyne? Toto jsou komplexní čísla, že jo? Já bych vám mohla rovnou napsat tu definici, jak se to počítá, ale pak nevíme, co to je, že jo? zi a zi minus 1 jsou komplexní čísla, takže ten rozdíl je komplexní číslo. Funkce je funkce komplexní proměnné, takže f bodě xi je taky nějaké komplexní číslo. Takže tady násobíme komplexní čísla. Takže výsledek je nějaké komplexní číslo. A představit si pod komplexním číslem nějakou reálnou veličinu, to teda není jen tak. Prostě si pod tím nemůžeme představit obsah plochy nebo délku křivky nebo nic takového. No. Je to prostě komplexní číslo. Plyne to z této definice. Proto jsem vám tuto definici chtěla takhle napsat, abyste viděli, co to vlastně budeme počítat. Protože až začneme počítat, tak to se úplně ztratí celá ta definice, že jo? To bude nějaký postup, který budeme opakovat a budeme něco počítat. Takže ten komplexní integrál z nějaké funkce fz, která je tady nad tou křivkou někde, že jo? Tak to jsou funkční hodnoty vždycky v těch bodech vynásobeny s tím intervalem a čím víc jemňujeme interval, tím víc se blížíme k jednomu určitému komplexnímu číslu a to je ten komplexní integrál. No.
A žádný obsah, když takového si pod tím nemůžeme představit. Prostě je to nějaké komplexní číslo. Teď si napíšem tu definici, která už nám dává určitý návod, jak to počítat. Takže teď už to napíšem přesně tu definici, jako matematickou definici, prostě nejenom takový náznak, jak jsem to tady sečela. Takže, definice. Takže předpoklady, teďka už tam dáme i předpoklady na tu funkci. Takže nech fz je spojitá a jednoznačná komplexní funkce. Na počástech hladké, jednoznačné v křivce, gamma zt se rovná xt plus j krát yt. A t je od alfa po beta. Tak. Potom, a teď tady bude ten integrál, který bude zároveň návod, jak to počítat. Potom integrál přes gamma fz dz se rovná integrálu od alfa po beta f v bodě zt, prostě za to z dosadíme zt a za dz dosadíme z derivované t krát dt. Takže toto je definice, podle které budeme ten komplexní integrál počítat. Teď jenom taková malá poznámka, pak napíšeme vlastnosti a pak na těch příkladech to nejvíc pochopíme, jako vždycky, že jo. Ale nejdřív tu teorii musíme trochu popsat. Takže poznámka. My víme, že každou komplexní funkci můžeme napsat reálná část plus je krát imaginární část. Tak to uděláme, takže vlastně integrál přes gamma, to bude u plus je krát v, že jo. No a to dz taky napíšem jako dx plus je krát dy. Protože z je x plus je y, že? A když to teď roznásobíme, tak to bude integrál přes gamma u krát dx plus integrál přes gamma je krát v krát dx plus integrál přes gamma je krát v krát je krát dy plus vynechal jsem u, tak začneme s u. Tady u krát tak a plus integrál přes gamma je krát v krát je krát dy. Což se bude rovnat integrál přes gamma u plus je na druhu je minus 1, takže tady je minus v krát d. Takhle. U krát dx minus v krát dy. A plus ještě je krát integrál přes gamma. A teď tam máme v a u, takže to bude u plus u krát v krát dx plus u krát dy. Tak. Teď jsem to je jenom poznámka. A co tím chci říct? Já vám to vysvětlím, co tím chci říct. Ta poznámka slouží k tomu, abychom si uvědomili,
že ten komplexní integrál se dá převést na ty jednoduché integrály. U je reálná funkce dx reálné, v je reálná funkce dy reálné. Tady máme j krát něco, ale to je reálné. No. A když parametrizujeme tu křivku, tak tam máme taky to reálné číslo t. Takže ta poznámka vlastně nám chtěla říct, že my budeme ty komplexní integrály počítat tak, že je převedeme na ty reálné integrály. Tak, nemusíte to celé psát, a to jak chcete, to je určitě taky, ale to je smysl toho celého. A teď ještě napišme vlastnosti komplexního integrálu a pak už pojďme na ty příklady, ať už to konečně pochopíme, o co se tam vlastně dá. Takže vlastnosti komplexního integrálu. Tak, první vlastnost, linearita, to nás asi nepřekvapí. Integrál přes gamma a krát fz plus b krát gz dz se bude rovnat a krát integrál fz dz plus b krát integrál gz dz. No. A b jsou nějaká komplexní čísla, fz jsou ty funkce, spojíte jednoznačně a tak dále, aby to všechno mělo smysl. To je jenom linearita. Integrování je lineární operace v reálném oboru, musí to být lineární v tom komplexním, že? Na to nic není. Teď za druhé. Integrál přes gamma z nějaké funkce se rovná integrál přes gamma 1 plus integrál dz plus integrál přes gamma 2, kde gamma se rovná gamma 1 plus sjednoceno gamma 2. Tak, integrál přes nějakou křivku můžeme rozdělit na dva integrály, když tu křivku můžeme rozdělit na ty dvě křivky, že jo. To jsme dělali v reálném oboru. Byl interval, že jo, jsme to rozdělili na dva intervaly, nebyl to žádný problém. Takže z toho bude součet dvou integrálů. No a poslední věc. Co se stane, když změníme orientaci křivky? Takže integrál přes minus gamma fz dz se rovná minus integrál přes gamma fz dz. Takže když změníme orientaci křivky, tak se změní znamínko integrálu. Vzpomeňte si, co se stalo, když jsme prohodili meze určitého integrálu, změnilo se znamínko, že jo? Taky logické. Tak. Takže ty vlastnosti, to myslím, že nám nečiní problém, že jo? To je bez problémů. Všechno stejné jako v tom reálném oboru. No a teď jdeme na ty příklady a tam si to všechno vyzkoušíme. A teď, co mám smazat? Tak, tady tu hrůzu, co se vám nelíbilo, to smažu. To se vám hodně nelíbilo. Tak. A namísto toho tam napíšu tento vzorec, který budeme neustále využívat, protože takhle se to bude počítat. Takže já si to tady opíšu, že integrál přes gamma se bude rovnat integrál od alfa po beta f v bodě zt, z derivované t, dt. A teď už můžu svazat celou tu druhou tahu. Takže začneme s příkladem. Který příklad začne? První příklad bude integrál přes gamma z absolutní hodnoty z dz, kde gamma je úsečka z bodu z1 se rovná, já nevím, minus 4 do z2 se rovná 4. Jako z1 obecně komplexní číslo, v tom našem speciálním případě máme reální číslo, abychom to nezačali hned s něčím hodně těžkým. To máme takový jednoduchý body. Z1 je minus 4, Z2 je 4. Tak.
A teď my to chceme integrovat, takže chceme dosadit do tohoto vzorce. Abychom mohli dosadit do toho vzorce, musíme mít parametrické vyjádření té křivky, že jo, gamma. Alfa, beta neznáme, zeta neznáme. Takže první krok je napsat parametricky tu křivku. To bývá nejtěžší část toho příkladu večku, protože pak už je to dosazování do vzorečku. Takže pojďme parametrizovat úsečku. A uděláme to tak, že my si odskočíme do reálného oboru, někam na střední školu, a teď si představíme, jo. Budeme tady mít x, y, protože ta reálná osa se dá stotožnit s osou x, imaginární osa s osou y, a teď si tam vyznačíme ty body, takže minus 4 a 4. Jo. Představme si, že máme R2. Jo. A v tom R2 zkusíme parametrizovat tu křivku. Takže jaké bude parametrické vyjádření? Jaké budou parametrické rovnice té křivky? Jo. Každý bod, který je na té úsečce, když jdeme od minus 4 do 4, má y souřadnici nulovou. Takže y musí být 0. Y se nemůže měnit, jo, protože to už bychom vylezli z té úsečky. No a teď x se mění od minus 4 do 4, takže to bude t, a t je od minus 4 do 4. Takže v tom reálném oboru v R2 máme parametrické rovnice. A jak z toho uděláme tu komplexní? Komplexní je x plus y krát y. Takže tam dosadíme. Takže tím pádem to gamma, já nevím, co to napíšu tady, gamma zt se rovná xt plus y krát yt, t je z alfa beta. No, obecně je to takhle. Takže teď tam dosadíme. Zt bude xt, to je to t, y je 0, takže plus y krát 0, a t je od minus 4 do 4. A máme nejtěžší čas za sebou, máme parametrické rovnice té úsečky. Byla to jednoduchá úsečka, tak to bylo jednoduché, ale máme to parametrické vyjádření, co jsme potřebovali. Takže, já si to tady opíšu, protože tam už se mi nevejdou ty výpočty. Takže zt se rovná t a t je od minus 4 do 4. Teď si musím, abych to tam mohla dosadit, tak teď tam musím dosadit do té funkce to zt. Moje funkce je absolutní hodnota ze z. Takže absolutní hodnota ze z, to je absolutní hodnota z t. No, za to z dosadím to zt. A dz, za to dz tady zase dosadím z derivované t krát dt. Z derivované t, takže derivuju t, to je jednička, krát dt. A teď už máme všechno. Je to jako substituce. Nahrazujeme všechno. No. A teď se pojďme podívat, co se stane s tím integrálem. Takže máme integrál přes gamma, absolutní hodnota z dz. A teď dosazuju. Já radši počkám, než to napíšete, abychom viděli, jak vlastně postupujeme, když chceme počítat ten integrál. Takže jdeme na to. Gamma. Namísto gamma tam ten interval. Takže je tam od minus 4 do 4. Gamma jsem už nahradila. Absolutní hodnota z. Absolutní hodnotu z nahradím, tady ti mám absolutní hodnotu t. A dz je 1 krát dt. Takže namísto dz napíšu dt. A dostali jsme krásný, jednoduchý reálný integrál. A teď, jak to budeme počítat, že první krok je odstranit absolutní hodnotu, nebo můžeme využít, že ta funkce je sudá, je to na nás. Ale my radši napíšeme ten obecný postup, protože máme tady symetrický interval, ne vždycky je ten interval symetrický, takže radši odstraníme tu absolutní hodnotu. Teď už toto už nesouvisí s funkcí komplexní proměny, že jo? To je zimní semestr. Počítáme integrál z absolutní hodnoty t, dt. Tam není nic komplexního. Všechno reálně. Takže jdeme na to. Na minus 4, 0 je to minus t, takže tady máme 0 minus t dt, plus od 0 do t, absolutní hodnota t je tam t. Integrál z minus t je minus t na druhou lomeno 2
a meze jsou od minus 4 do 0, plus, a tady bude t na druhu lomeno 2 a od 0 do 4. Tak, to se bude rovnat. Když dosadím 0, tak je to 0, pak je tam minus minus, takže to je plus, 4 na druhu je 16, takže to je 8. Plus, tady je zase 16 lomeno 2, takže 8 minus 0, což je 16. A neptejte se, co to znamená. Je to nějaké obecně komplexní číslo. No, 16. Tady je to všechno reálné, protože jsem chtěla začít s jednoduchým příkladem, kde nic komplexního není. Ale obecně výsledek je komplexní číslo. No. Takže tento komplexní integrál se rovná 16. Tak, a můžeme jít na další příklad. A tady ty vlastnosti, myslím, můžu svazat. Takže máme tady další integrál a gamma je úsečka z bodu z1 se rovná je do z2 se rovná 2 je. Takže máme podobný úkol, v podstatě je tam i podobná funkce, že jo? Akurát ta úsečka teďka je z bodu je do bodu 2 je. Takže my zase odskočíme si do toho reálného oboru, odskočíme si do R2 a teď tu úsečku si nakreslíme do R2, XY, máme 8. Takže k tomu bodu je nám odpovídá tento bod, že jo? Na Y-nové ose. A bodu 2 je odpovídá tento bod. Takže chceme popsat tady tuto úsečku. Takže máme x se rovná, y se rovná. Xová souřadnice každého bodu na té úsečce je 0 a y se nám mění od 1 do 2. Toto je v reálném oboru, to je střední škola opravdu. To tam nepotřebujeme k tomu žádnou funkci komplexní proměny. A teď z toho uděláme tu komplexní funkci na základě tohoto předpisu. Xt plus je krát yt. No, tam to dosadíme. Takže teďka to gamma bude zt se rovná xt, to bude 0, plus je krát a y je to t. Ještě taková malá poznámka. Každá úsečka nebo každá křivka má nekonečně mnoho parametrizací. No, to není jednoznačně určená. Já jsem si vybrala tu nejjednodušší, ale těch parametrizací je nekonečně mnoho. No. Kdybychom tady napsali 2t a pak t by se měnilo od 1/2 do 1, to by byla taky parametrizace té stejné úsečky, že jo? A takhle je jich nekonečně mnoho. Takže my jsme si vybrali jednu, která je opravdu nejjednodušší. To vidíme, že jo? Se podíváme, vidíme, že y je 0 a t se mění, nemáme o čem přemýšlet. Jo? Takže teďka máme jednu parametrizaci této úsečky a teď si dopočítáme absolutní hodnota z minus 3z, což se bude rovnat. Absolutní hodnota z je absolutní hodnota z je krát t minus 3 krát je krát t, což se rovná. Absolutní hodnota komplexního čísla, no, nevím, jestli to mám takhle složitě dělat, ale dělám radšej, to je 0 plus t na druhu, z toho odmocina, minus 3 je t, což se rovná odmocina z t na druhu, což je absolutní hodnota z t. Takže takhle vypadá ta naše funkce, za kterou pak máme dosadit. A teď ještě to dz. dz, to zt musíme derivovat. Derivace 0 je 0, je krát t derivované je
je. Takže to bude je krát dt. A teď už všechno víme, můžeme dosadit. Takže jdem sem, já to radši opíšu ještě jednou. A teď dosazujeme, že jo. Namísto gamma bude interval od 1 do 2. Tak, takže od 1 do 2. Tak. Namísto absolutní hodnota z minus 3z, tam jsme to spočítali, je to absolutní hodnota t minus 3 je t. A namísto dz bude je krát dt. Prostě jako substituce. Všechno musíte nahradit. No? Takže je krát dt. A teď se podíváme na ten integrál. Absolutní hodnota t na 1, 2 je t. Nemusíme dělit na intervaly, že jo? Protože tam je to všechno kladné. Takže máme nejdřív integrál od 1 do 2 z t dt a předtím bude to ječko. A tady je je krát je na druhu, takže tady bude minus 3t krát minus 1, takže plus 3t, takže plus 3 krát integrál od 1 do 2t dt. Vidíte, že to, co jsem dělala, to složitý, jak se vám to nelíbilo, tak to jsme přesně udělali. Napsali jsme to na 2 jednoduché integrály. Jedno je sice vynásobené ječkem, ale je to reálný integrál. No a teď, pojďme to spočítat. Integrál z t je t na druhu lomeno 2. A ty meze jsou od 1 do 2. Minus 3 krát a zase t na druhu lomeno 2. Což se rovná. Tam je plus. Plus 3 krát, ano. Takže to se bude rovnat. Tady máme 4 poloviny minus 1 polovina, to jsou 3 poloviny. Takže to bude 3 poloviny je. A tam to máme 3 poloviny krát 3, takže plus 9 polovin. Komplexní číslo. Tady už vidíme opravdu, že výsledek je komplexní číslo. A plus je krát b. Dobře, takže to byly takové speciální úsečky. Jedna byla rovnoběžná s xovou osou, druhá s y-novou. A teď pojďme úplně obecnou úsečku ještě. Abychom ukázali, jak se dá parametrizovat úplně obecná úsečka, což je zase jenom v střední škole. No, jenom se odvolávám zpátky na tu střední školu. Ty parametrizace, jsem říkala, to je to nejtěžší, ale vlastně to byste měli vědět ze střední školy. Že? Takže na tom není nic. Ono to celé vypadá složitě, ale ono to až tak složitý zase není. Když se do toho trochu zakousnete. Tak. Dobře, takže co to je? Integrál přes gamma z s pluhem dz a gamma je úsečka z bodu z1 se rovná 0 a z2 se rovná minus 1 plus 2 je. Takže to máme další příklad, úplně obecná úsečka. A teď zase půjdeme do R2 a tu úsečku, kterou máme zadanou v té komplexní rovině, stotožníme jednou úsečkou v reálném oboru. Takže zase si nakreslíme R2 tu úsečku. Takže 0, 0 to je počátek, že jo? A ten druhý bod je minus 1 plus 2 je. Takže tady je minus 1 a tady je 2. Takže to je, jedná se o tuto úsečku. No, to je XY. Jsme v tom reálném oboru. A teď jak můžeme popsat takovou úsečku v reálném oboru? Parametrické rovnice potřebujete. Ale jste na dobré cestě, v podstatě jde o tu přímku. Jak jsme popsali tu přímku, která jde takhle? Tuto přímku.
Jak se to dělá? X se rovná, Y se rovná, že jo? Nejdřív napíšem ten jeden bod, v tomto případě 0, 0, plus t krát S1, S2, smerový vektor, že jo, to je B minus A, pamatujete si ze střední školy, že jo? V našem případě A je 0, 0 a B je vlastně minus 1, 2. Takže B minus A je minus 1, minus 0 je minus 1 a 2 minus 0. Takže tady je minus 1 krát T a 2 krát T a T je reálné číslo. Toto je ta přímka. Jak by jsme to udělali, tu polopřímku, která vychází od nuly a jde tam? Jak z toho vznikne polopřímka? T bude od nuly do... Čo? Takhle to, když dáme T je R, to je celá ta přímka. Čo? Když dáme T je od nuly do nekonečna, tak to bude ta polopřímka. Ale my se musíme zastavit v tom bodě. Tak T bude z jakého intervalu? Od nuly do 1. Jo? Tento způsob parametrizace úsečky vám vždycky dá interval T od 0 do 1. Nemusíte už o tom přemýšlet. Jo? Když napíšete tady souřadnice toho bodu A plus T krát ten smerový vektor a napíšete pak T od 0 do 1. Musíte dávat pozor, aby to bylo opravdu počáteční bod, že tady bude B minus A, že počáteční bod a koncový bod. Že? Ale potom T je vždycky od 0 do 1. Tak toto je jedna parametrizace úsečky. Toto jste na střední škole na 100% měli. Pokud jste měli trochu nějakou analytickou geometrii, tak určitě jste měli přímku, parametrické rovnice přímky, jak se z toho stává polopřímka a úsečka. Tak, no a teď, když už to máme v tom R2 parametrizované, tak teďka si napíšem gamma. ZT se rovná, a teď XT. XT máme minus T. Že? Opíšu si to z toho zadání tam. Takže minus T plus J krát YT mám 2T. A T je od 0 do 1. A máme parametrické zadání v tom komplexním oboru. Zkuste dosadit 0. Je to opravdu 0, že jo? Dosaďte jedničku, je to minus 1 plus 2 je to, co jsme chtěli. A když dosadíte nějaký bod mezi tím, tak určitě to budou body na té úsečce. Můžete si to vyzkoušet. Tak, takže nejtěžší čas máme za sebou a teď pojďme se podívat, jak vypadá ta funkce z s pruhem. No tak když toto je z, tak z s pruhem bude minus t minus 2 je t, že? Bez problému. A dz bude minus 1 plus 2 je krát dt. Všechno máme, můžeme dosadit. No, teď už to je opravdu jen dosazení do vzorečku. A dosazujeme. Na místo gamma interval. Od 0 do 1. Na místo z s pruhem funkce. A tam vytknu asi minus t krát 1 plus 2 je. No, aby to bylo trochu jednodušší. A tady vytknu taky minus jedničku, takže to bude minus 1 krát a tady bude 1 minus 2 je. Doufám, že to dokážete sledovat. Vytkla jsem minus jedničku i tady z toho, já to radši napíšu sem, to je minus 1 krát minus a toto je minus 1 minus 2 je krát dt. No. Tuto úpravu jsem si tam dovolila udělat, protože teď minus krát minus bude plus a nebudu mít tolik těch minusů. Protože největší problémy jsou vždycky ty minusy, tam se udělá nejvíc chyb, protože vždycky, když násobíte je krát je minus, že jo, teď je tam ještě předtím nějaké další minus a pak už se do toho člověk zaplete. Takže se snažím těch minusů zbavit. Takže minus krát minus bude plus, to je konstanta, můžeme dát předintegrál. Takže bude 1 minus 2 je krát 1 plus 2 je krát integrál od 0 do 1 t dt. A převedli jsme to na krásný, jednoduchý reálný integrál, že jo? Integrál z t. Nic víc, protože to bylo lineární, to je jasný. Tak, 1 minus 2 je krát 1 plus 2 je 1 plus 4, takže to je 5. A teď tady máme t na druhou lomeno 2. Takže to je 5 lomeno 2. A to je výsledek.
Vidíte samotný výpočet, to už nic není. Nejtěžší část byla ta parametrizace. Nám bude stačit, když budeme umět parametrizovat úsečky a kružnice. Takže teďka se ještě pustíme do ty kružnice. Ale to jsem nechtěla. A gamma je kladně orientovaná kružnice, s rovnicí absolutní hodnota z se rovná 5. A jak je naším dobrým zvykem, zase si odskočíme do R2 a zkusíme si napsat parametrické rovnice té kružnice. Absolutní hodnota z se rovná 5, to je kružnice o poloměru 5 v komplexní rovině. O tom jsme se bavili už minulý, před 2 týdny, když jsme kreslili ty kružnice. Takže tady máme, tady je 5 a má to být kladně orientovaná. Toto je X, toto je Y. Takže tuto kružnici potřebujeme popsat v tom reálném oboru. Tak, jak bude vypadat X, jak bude vypadat Y? Kdo si vzpomene? Kosinus a sinus krát ještě poloměr ještě, že jo? Kosinus té, sinus té, to by bylo byla jednotková kružnice. Takže 5 krát kosinus t a tady bude 5 krát sinus t, že jo? A t je, aby byla ta orientace zachována, že jo? Tak t musí jít od 0 a musí ten úhel takhle růst až do 2π. Takže musí to být od 0 do 2π. Kdyby to byla záporně orientovaná, tak bychom to brali od 2π po 0. Jo? To budeme tady dělat, takové ty intervaly, jakože pospátku, protože nám to ulehčí vlastně tu představu. Jo? Pak to rychle prohodíme, tak jak jsme to ukazovali, ale zatím teda máme kladnou orientaci, takže od 0 do 2π nic takového, žádný takový problém nemáme. Takže parametrizace je hotová a teď to dosadíme do gamma. Takže gamma bude 5 krát kosinus t plus j krát 5 krát sinus t. A t je od 0 do 2π. To se ještě rovná 5 vytknem. A co vidíme? Co máme v té závorce? Kosinus t plus j krát sinus t. To je e na 5 je t. To je, ano, e na j t, což je vlastně 5 krát e na j t. T je od 0 do 2π. Já to napíšu ještě jednou, že zt se rovná. Najednou máme jednodušší funkci v komplexním oboru než v reálném oboru, že jo? Uznáte asi všichni, že mnohem jednodušší je integrovat exponenciální funkci nebo derivovat, než kosinus sinus, že jo? Nemusíme se starat o znamínka, že jo? A e na x tou integrované, derivované e na x tou, takže to je nejlepší funkce vlastně na derivování a integrování. Takže se nám to strašně zjednodušilo. Takže konečně máme něco, co je jednodušší v komplexním oboru. Takže zt je 5 krát e na jt. Pojďme teď spočítat z s pruhem. Tak absolutní hodnota z, že jo, to je 5. Všechny body na kružnici mají vzdálenost od středu 5, to nemáme co řešit. A z s pruhem,
Tak to zkusme tady teda dosadit. To je 5x kosinus t minus 5x sinus t, protože z toho z s pruhem neuvidíme. Mohli bychom to tam, já to tam teda napíšu tak a pak to přepíšem. To je jedno. 5x e na je t s pruhem. No? Což je 5x kosinus t plus je krát sinus t s pruhem. Ať to uděláme pořádně. Je to první příklad. To se rovná ještě. Zase to nechci sem tady. 5x kosinus t minus je krát sinus t. Že jo? Toto je přímo definice z s pruhem. No a teď ten trik, co jsme dělali, když jsme, ten poslední příklad, když jsme dělali ty Cauchy-Riemanovy podmínky, že jo, před přestávkou. Jsme říkali, že když tady máme minus a chtěli bychom použít tu Eulerovou identitu, tak potřebujeme to minus dát do argumentu. A využijeme, že kosinus je sudá funkce a sinus je lichá. Takže to je 5x plus je krát sinus minus t. Což se rovná 5x e na minus je t. Takže právě jsme ukázali, že pokud zt se rovná e na jt, tak potom z s pruhem t je e na minus jt. To jsme právě ukázali. Což budeme hodně často využívat. Takže ta naše funkce z s pruhem lomeno absolutní hodnota z se bude rovnat. Z s pruhem je 5x e na minus jt a absolutní hodnota z je 5. Toto je nezávisle na našem příkladu a toto je k našemu příkladu. No, to k tomu patří. No a pak ještě spočítáme dz. Takže máme derivovat tady toto. To je 5x e na jt krát derivát semiční složky, takže ještě je. A teď už všechno víme, můžeme dosadit. Takže integrál přes gamma, z s pruhem lomeno absolutní hodnota z dz se rovná. A jdem na to. Za gamma dosadíme od 0 do 2pi, že jo? Vždycky ten interval. Z s pruhem lomeno absolutní hodnota z, tady to máme. Spočítané e na minus jt. dz 5x je krát e na jt. Všechny konstanty dáme před integrál, což je 5je. Integrál od 0 do 2pi. No a vidíme, že máme tam e na minus jt krát e na jt. To je e na 0. A e na 0 je 1. Takže dt. To je jednoduché, že? Máme integrál z jedničky. Tak se nám to krásně zjednodušilo. Takže to se bude rovnat 5je krát integrál z 1, to je t, což se rovná 2pi krát 5, to je 10pi je. Tento integrál se rovná 10pi je. Takže vidíte, že ono to ta komplexní funkce někdy nám to zjednoduší a hodně často. Proto to vlastně děláme. Pak pomocí těch komplexních integrálů budeme řešit diferenciální rovnice, až se k tomu dostaneme. Ale to ještě daleko. A teď ještě závěrečný příklad, ještě jeden příklad dáme a na tom si to tak trochu zopakujeme, tady ty všechno, co jsme zatím dělali. Tak půjdu na oběd. Půjdu na oběd na to. To bude Jestli to bude na rok, ne?
Kde gamma vypadá takhle. Tady je taková úsečka a tady je kružnice. Je to taková uzavřená křivka. Jedna část té křivky je úsečka, druhá část té křivky je kružnice, i když to u mě nevypadá moc jako kružnice, tak je to taková půlkružnice. Když chceme spočítat ten integrál, první krok je parametrizovat křivku. Takže začneme s tou kružnicí, to je to jednodušší, že? Ta kružnice, ta se dá rovnou parametrizovat komplexním oboru. Takže my to gamma rozdělíme na gamma 1 a gamma 2. A gamma 1 jsem označila tu kružnici, protože tím bych chtěla začít. Takže gamma 1. Takže to bude zt se rovná, že je to kružnice o polomeru 2, takže to je 2x e na jt. Pokud napíšem t od 0 do 2π, to je celá kružnice. To my nechceme. Takže jak z toho uděláme tu půlkružnici? Od minus pi půl, dobře, pojďme od minus pi půl, pak jdeme k nule, že jo, a pak od 0 do pi půl. To je přesně ta kružnice. Vždycky si můžete, takhle si to můžete zapsat, jak vás to napadne, a pak si to vyzkoušíte, jestli je to správně. Že jo, podě minus pi půl určitě máme tento bod, to je jasný. Když dosadíme nulu, tak 2x e na 0, to je jednička, takže krásně jdeme z toho bodu do té nuly a pak tam budeme v tom 2je, takže je to v pořádku. No. Dá se to jinak, že jo, můžeme napsat, že od 3 poloviny pi do 2 pi a od 0 do pi a to je složitější. Takže snažíme se to vždycky, aby to bylo co nejsložitější, nejjednodušší. A jo. Už je to vidět na mě unava, že jo? Tak, dobře. Já se tak snažím, aby to bylo co nejjednodušší, když to tak nevypadá už na někdy. Takže teď pojďme na z s pruhem. Z s pruhem, že on je hrozně jednoduchý, to je 2x e na minus jt. Strašně jednoduchý v případě, že máme, že jsme to odvodili. No a dz je 2x j krát e na jt. No a ten výpočet bude taky jednoduchý, protože je to ta kružnice a všechno se tam vyruší, takže to bude takto. Integrál od minus pi půl do pi půl. Pak je tam 2x e na minus jt a dz je 2j krát e na jt. Všechny konstanty před integrál, to je 4j. A teď tady bude e na 0, což je vlastně jednička, takže to ani vynechám, a dt. No a to celé se bude rovnat 4j krát, a integrál z jedné je t, takže to bude t od minus pi půl do pi půl, což je délka toho intervalu, a to je pi, takže to je 4 pi je. Spočítali jsme integrál přes tento oblouk. A teď ještě integrál přes tu úsečku. A integrál přes celou křivku gamma bude integrál přes gamma 1 plus gamma 2. Samozřejmě, že na jednou parametrizovat úsečku i kružnici to nejde, to musíme v částech, to je jasný. Takže teďka to gamma 2. Takže to gamma 2 bude, že zt se rovná, xová souřadnice každého bodu je 0, y se mění, takže y plus j krát t, a t se nám mění od minus 2 do 2. Teď taková malá poznámka, protože tady se dělá často chyba. Ta úsečka běží z bodu minus 2j do plus 2j. Ale my jsme to parametrizovali vždycky, takže jsme si odskočili do toho reálného oboru. Já jsem to nedělala jenom proto, abychom to tady nějak zdrželi, nebo já nevím, prostě kvůli čemu. Jako já jsem tím sledovala jednu věc, abyste si uvědomili, že vlastně xt a y to jsou reálné funkce a to t je taky reálné, že jo? Protože to vychází z té reální parametrizace, v reálném oboru, tam nic komplexního nebylo. Protože častá chyba bývá, že tady studenti napíšou minus 2je, 2je.
což by nebylo v pořádku. Prostě to T je vždycky reálný interval. To jsou T je reálné číslo a toto je reálný interval. No. Žádné minus 2 je, plus 2 je. Dobře, takže teďka z s pruhem, nebo z pruhem napíšu takhle, to je minus j krát t a dz je j krát dt. Takže integrál přes to gamma 2 bude. A dosazuje. Za gamma 2, ano. Prostě chci zeptat, to náleží, tam máme v tom grafu, že ta přímka jde od 2 do minus 2 a ten interval je jakoby obrácený, jestli to nevadí nebo... To vadí, máte pravdu, to vadí a uděláme to tak, od 2 do minus 2. Protože ta orientace je důležitá. Já jsem se tak strašně soustředila na to, abych vás upozornila na to, že se nedávají kvěčka, že jsem si dovedla tu orientaci, jsem to tak v rychlosti. Takže opravdu jdeme od bodu 2 do bodu minus 2. Což možná, jako, to nám naznačuje tu orientaci. Není to správně napsaný interval takhle, že jo? Ale my víme, myslím si, že to je to nejjednodušší. Mnohem jednodušší je, než tady psát to minus t a pak přemýšlet, jak to vlastně bylo. Jo, mnohem jednodušší je tady to dát ten interval špatně a pak to hned prohodíme, jak už budeme počítat ten integrál. No? Takže jdeme opravdu od 2 do minus 2. Takže teď už máme interval, takže namísto gamma 2 dáme ten interval. Dolní mezi je 2 a horní mezi je minus 2. A okamžitě, jak to půjde, tak to odstraníme. No? Zatím je to špatně, prakticky, že jo? Ale víme, co si pod tím představit. Znamená to tu opačnou orientaci té úsečky. Teď je tady minus j krát t a namísto dz máme j krát dt. A teď máme j krát j je minus 1. Krát minus 1 je plus 1. Krát změníme orientaci, takže zase minus 1. Takže to je minus od minus 2 do 2 t dt. Prostě to znamenko se mění každou chvíli. Jestli chcete, můžeme to udělat takhle, že tady dáme třeba j na druhu, aby vás to nepopletlo, že jsme to minus změnili a pak to napíšeme v tom dalším už jako minus, jestli chcete, jestli to je moc najednou. Takže to máme vlastně minus a teď to máme integrál z t je t na druhu lomeno 2 od minus 2 do 2. No a to je 4 minus 4, 4 lomeno 2 je 2, 2 minus 2, takže to je 0, minus 0 plus 0. Vidíte, jak jsme se snažili a vůbec na tom nezáleží, protože je to 0 nakonec. Takže. No a teď ten integrál přes gamma se rovná integrál přes gamma 1 plus integrál přes gamma 2. A teď je to integrál přes gamma 1 nám vyšlo 4π plus 0, takže výsledek je 4π. Někdy to musíte dělit víc, ještě to gamma, tu křivku, ale vždycky se to dá prostě postupně po částech. Akurát nám to krásně vyšlo. No a asi se vám to moc nelíbilo? Ano? Nejsou konstanty, to už je určitý integrál, tam už konstanty nemáte. Jo? Jo. A asi se vám to moc nelíbilo, asi se vám to zdálo i dost složitý, tak vydržte do příštího týdne a ukážem, jak to zjednodušit, protože jste si možná všimli, ještě jenom chvílečku vydržte, jenom jednu větu. Asi jste si všimli, že vždycky jsme tady integrovali takové ty komplexní funkce, takové ty typické komplexní funkce. Protože když ta funkce nebude neholomorfní funkce, a typicky komplexní, ano, neholomorfní funkce, protože ta funkce, až bude holomorfní, tak to všechno bude mnohem jednodušší. Ale musíme to vydržet ještě do příštího týdne, to se dozvíme.